Hokej je nejkrásnější kolektivní hra na světě. Tahle hala je úžasná, má skvělou atmosféru, prožil jsem tady strašně moc hodin, možná dní, možná i pár let a ještě určitě budu. Můj syn tady trénoval a chodil jsem s ním i od 6 od rána, tak jestli máte odvahu a chcete, aby vaše dítě dělalo něco pořádného, přijďte sem a hrajte za Spartu. Když jsem přišel do Sparty trochu později, strávil jsem zde krásných 11 let života sportovního a doufám, že v mojich krocích pojede i také můj malý vnouček, který začal v přípravce Sparty a moc se mu tady líbí. Jako nejlepší hokejista mezi lyžaři jsem samozřejmě doufal, že se dostanu i na Spartu nebo do týmu, aspoň teda do šatny by mě mohli pozvat někdy, ale to už se asi nepodaří. Naštěstí to zachraňuje syn Denis, který hraje za 6. třídu. A proč Sparta? No, protože mají skvělé podmínky, to je jasný, ne? Mně byla volba jasná, můj syn přeci za nikoho jiný, on je za Spartu hrát nemůže.